Děkuji. Dámy a pánové, přeji hezký den. Jsem rád, že jsem byl pozván na toto fórum, protože musím říct, za prvé jsem váš volič z předminulých parlamentních voleb a za druhé se ve společnosti svobodných vždy cítím nejlépe, nejsvobodněji. Na to jsem zván na velmi rozmanitá shromáždění a fóra. Takže dostanu k bodem Lichotek a přijďme rovnou k věci. Především, já nejsem právník, nejbrž ekonom a to ještě se navíc původně začínal jako programátor, to znamená, že můj pohled na věc je trochu jiný, neprávnický a proto si možná mohu dovolit více než slovutní právníci, kteří by možná za své názory takto radikální byli, že by se mi kolegové dívali trochu divně. Takže berte to takhle. Napsal jsem knihu Úsvit. Nad názvem jsem chvíli přemýšlel, tak jsem zvolil něco takového trochu poetického, což u nás není zvykem v této cynické době. Válka je, vidíte, graficky inspirována trochu Art Deco ze 30. let, což jako lehce odkazuje na Ayn Randovou a na Spojené státy vůbec. Ačkoliv tedy ta budova, která tam je ve skutečnosti, tak to je budova v Londýně, kde pracoval za války George Orwell. Má to takovou trochu symbolickou věc, symbolické poselství v sobě. A co tedy chci hlavně sdělit? Když se bavíme o nejrůznějších problémech české politiky, ať už je to veřejné zadlužení, nebo nestabilita, nebo různý přeběhlíci, korupce a další, takové efekty, které jsou nám předkládány v jiné míře, tak když jsem se zamýšlel, kde vlastně je kořen problému, že jsem šel až do první republiky, protože ústava, která v současné době u nás funguje, byla z velké části inspirována ústavou z Československé první republiky. Během 20 let existence naši předkové měli 17 vlád, a to ještě nepočítám, prozatímní pařížskou a potom vládu druhé republiky generála Syrového. Důvod byl, že ústava první republiky špatně navrhla politický systém, zejména volební systém a potom vztah mezi hlavou státu a premiérem. Seznam problémů není krátký. Tohle je jenom několik bodů, které se považovalo za ty důležitější. To znamená, v první řadě my vlastně nejsme republika, my jsme cosi jako pokračování rakouského mocnářství a prezident je, nebo aspoň doposud byl, spíše volený konstituční monarch, než skutečná hlava státu. To znamená, ještě další věc, která s tím souvisí, že předseda vlády zároveň není skutečným šéfem vlády, který by mohl rozhodovat o jejím složení podle svého úsudku a podle svého názoru, ale je takovou veříčkou, rukou koaličních jednání, a jestli musel se různě přizpůsobovat jeho kompromisy a v podstatě předseda vlády té vládě mnohdy ani nepředsedá, jako spíše je nucen sledovat okolnosti. Což je se dáno tím, že vláda se neobejde bez nejrůznějších koalic, které s sebou nesou různé politické obchody. Nemám nic proti obchodu, sám jsem obchodník povoláním, ale jsem toho názoru, že za určitých okolností obchody nejsou dobré, zejména pokud se jedná o obchody s vojenskými hlasy, a tedy s tou suverénní mocí, kterou ten suverén nebo lid odevzdal svým volným zástupcům a oni s ním potom zacházejí, jako kdyby to byla hoska na krámě. Dále, sestavování kandidátních listin je neprůhledné, ale dochází tam k řadě různých politických obchodů. Proč? Prostě proto, že kandidátní listiny musí být v poměrném volebním systému. U nás ve skutečnosti nevolíte své poslance, volíte pouze značku, volíte kandidátní listinu, na které je nějaký seznam jmén, z nichž některá možná jsou trochu známá, většina vůbec neobvykle,
A potom se modlíte, když modlíte ten lístek, tu kandidátku do urny, aby tam nebylo příliš mnoho lumpů. Obvykle se modlíte zbytečně. Tak já bych jsem volil Milana Svobodné, tak jsem měl na srdce, protože jsem si říkal, za prvé je znám možná lépe než ty ostatní, za druhé náš systém je zvolen tak, že stejně jim nedá šanci, takže budu mít klidné svědomí. Pardon. Náš systém je zkrátka takový, aby filtroval pryč všechny nepovolené názory a aby mohl vítězit pozorný mainstream. Tak dále, když se podíváme na kandidátní listiny, u nich možná ještě trošku zůstanou, ale podstatě tak, že i preferenční hlasy, které byly zavedeny a částečně zmírněly, tak do očí bějící nespravedlnost mají malý, tak skoro nepatrný význam. Minulý volbách sice měli určitý dopad, ale pouze velmi izolovaný a ti kandidáti, kteří se dostali z konců, kandidátky, kteří ani nečekali, že by mohli být zvoleni, z pravidla nepatří mezi ty nejsilnější lidi v poslanecké sněmovně. Další věc je, že poslanecký mandát je u nás považován naprosto iracionálně za cosi posvátného, za cosi nedotknutelného, ačkoliv je naprosto běžné, že poslanecký mandát může být zrušen odvoláním nebo hlasováním. Americká ústava umožňuje odvolat senátora nebo reprezentanta v jeho třetinové příslušné komory. Velmi málo kdy se to děje, protože většinou, když se schyluje k podobnému skandálu, tak dotyční rady rezignuje ze zdravotních důvodů. Ale je zkrátka nutné, aby vysel určitý Damoklův meč nad zákonodárcem a aby možnost jej odvolat byla, aby byla sice málo využívaná, ale přesto nikoli pozitivá. Další věc je otázka senátu, o kterém řada lidí se domnívá, že by měl být raději zrušen. Dobře, i to je možné, existuje na světě řada jednokomorových parlamentů. Nicméně já jsem spíš o tom názoru, že jeho role by měla být zrovnoprávněná s poslaneckou sněmovnou. Mimochodem, ta podřízená role senátu je v podstatě takové dědictví, srovnání britské dolní sněmovny a sněmovny lordů. Lordy jsou to víceméně pro dekoraci, alespoň od hlavní reformy v roce 1911. A dolní sněmovna, než podání poslanecká sněmovna, má v podstatě absolutní neomezenou moc. Británie mimochodem není ani naše obdoba ústavního soudu, takže ta moc je naprosto bezbřehá. V minulých dnech jsme prožívali, jsme to pohřeb mladé Thatcherové, která zachránila Británii. Proč ji musela zachraňovat? Protože někteří z jejich předchůdců, kteří měli v parlamentu absolutní moc, taky dostali na pokraji totální katastrofy. Takže tady je vidět, jak velmi nebezpečná může být parlamentní despocie. Náš systém je spíše parlamentní despocie, než parlamentní demokracie. A konečně, jakožto ekonom, který se hodně zabývá veřejnými financemi, nemohu nevidět, že situace v tomto ohledu není optimální. Ano, sice můžeme si pořád říkat, že náš státní dluh je pouze asi 46% HDP. Před 10 lety jsme si říkali, že to je pouze necelých 30. To další 10 let se budeme možná říkat, že to je pouze necelých 70. Ale ten trend není dobrý. Můžeme dokonce vidět i v ostatních evropských zemích, které jsou v tomto směru pokročilejší, které mají dluhy 80% jako Německo, 90,5% jako Francie, nebo přes 100% jako Itálie, Belgie a Řecko. Protože systém, který nevede k odpovědnosti zákonodárců, který umožňuje utrácet na jedné straně takřka bez omezení a na druhé straně zvyšovat daně rovněž takřka bez limitů, že tento systém není dobrý a že vede k nestabilitě, že stačilo pouhých pár, několik málo desítek let fungování toho, čemu se dneska říká vyspělý sociální stát a
veřejné rozpočty jsou na pokraji bankrotu. A takže tady je nutné přinejmenším uvažovat o nějakém zkrocení démona, který takto zachází z penězí daňových poplatníků. Teď je otázka, jaká je řešení, pokud vůbec. Tak některé organizace, řekněme, přímočarejšího typu, jednou jsem byl dokonce pozván i na Holešovskou výzvu, což bylo to interpretováno, když jsem vstoupil na co, ne, pouze jsem tam prezentoval na programu. Ale stejně, když nepozvu, tak jsem schopný přitomkovat. Takže svěnout vládu, jak to požaduje někteří radikálnější občané, by pravděpodobně nebylo k něčemu lepšímu. Pravděpodobně by to vedlo k velkým volebním ziskům oranžových a červených politických stran. Pokud budou volby, jak pravděpodobně budou v příštím roce v řádném termínu, tak určitě budeme mít novou vládu, otázka je, jestli bude stejná nebo horší než to, co je v současné době. Potom samozřejmě je otázka účastnice volební soutěže v systému, který je definován tak, jak je, což je cesta, kterou sledujete vy. Nicméně tato cesta má jen velmi omezené šance na úspěch. Pokud se nedostanete do parlamentu, tak je to možná ještě to lepší řešení, protože pokud byste se tam dostali, tak by vás čekaly dva možné osudy, protože by vás naprosto zničili, tak jak se to stalo některým jiným stranám, které nešťastnou náhodou uspěly v minulých volbách, anebo by vás zpracovali k obrazu svému. Toho budá nebudá. Takže možné řešení je usilovat o zásadní změnu systému, což je šance, kterou současně my máme. A je to změna, která musí být nikoli pouze personální, protože další taková občanská iniciativa, s názvem Vyměňte politiky, nejde dost daleko. Vyměnit politiky nestačí, protože pokud systém zůstane chybně nastavený, tak všichni politici, kteří v rámci toho systému budou působit, se nakonec buď zkazí nebo odejdou. A jak říká staré latinské přísloví, které raději řeknu česky pro jistotu, senátoři jsou dobří mužové, po případě ženy, abych neurazil, ale senát sám je zlá bestie. Nemám teď na mysli ani tak český senát, mám teď na mysli obecně zastupitelské sbory. A takže kdybychom zvolili ten nejlepší z nás, z těch 10 a něco milionů, kteří nás žijí, do poslanecké sněmovny a do senátu a tak dále, tak by to pořád neřešilo situaci, protože systém je nastavený tak, že bude automaticky k poručnímu jednání. Takže se nabízí radikálně změnit politický systém, ukončit ten nešťastný experiment, který začal již někdy za první republiky. Ten nešťastný experiment spočíval v zavedení poměrného systému a v převedení některých monarchických prvků ze starého Rakouska a vrátit se ke stabilnějšímu systému, který je osvědčen daleko delší dobu a který funguje už od 18. století ve Spojených státech. To znamená prezidentský systém a přímé volby do zastupitelských sborů. To by znamenalo, že pokud bychom mluvili o prezidentském systému, prezident je pouze, nikoli pouze hlavou státu, ale zároveň šéfem exekutivy. Americká ústava vysloveně uvádí, že výkonná moc je vtělená do osoby prezidenta. To znamená žádné kolektivní rozhodování, žádné koaliční vydírání a podobné nešťastné věci. Vládní krize je tím prakticky doloučena, protože leda nemohla nastat v situaci, kdy prezident by trpěl zdvojím osobností. Spojené státy zažily i občanskou válku, zažily lecos, ale nezažily nikdy ani jednu vládní krizi. Takže prezidentský systém je z toho důvodu inherentně stabilnější než to, co my známe zde. Dále, přímý volební systém do poslanecké sněmovny.
Často se hovoří o tom, že ne podle mě, mého názoru úplně správně, že existují poměrné volby a většinové volby, že ty většinové volby preferují velké politické strany, zatímco ty poměrné proporcionální dávají šanci menším stranám. Tohle to podle mého názoru za prvé není pravda, a za druhé není to tak, že přímý systém je to tež, co většinový systém. Příklad, když existují volby do Senátu nebo do sněmovny reprezentantů, nebo případně i volby do obecné dolní sněmovny, tak je to vždycky konkrétní osoba, která kandiduje v daném volebním obvodě a volič si vždycky vybírá, jestli chce toho nebo toho, nebo toho, to v první řadě. V druhé řadě se může rozhodovat podle toho, z jaké je strany. A v první řadě ale hraje roli, jestli ten kandidát o to stojí. To znamená, že nemůže dojít k tomu anonymnímu způsobu volby, který je u nás běžný a který spočívá v tom, že vhodíte do urny seznam lidí, z nichž většinou vůbec neznáte. Jeden čtenář mě napsal nedávno, že se domnívá, že většinový nebo přímý volební systém marginalizuje a utlačuje menšinové názory. Ale je to přesně naopak, protože strana s menšinovým programem nemá v proporčním systému s tou 5% bariérou velkou šanci uspět, pokud má taky většinu potom zničí. Ale může se stát, že v některých volebních obvodech zvítězí kandidáti, kteří mají menšinový názor, pokud jsou dostatečně přesvědčení, jako se to stalo ve volebním obvodě Pinchley, Margaret Thatcherové v roce 1959, pokud si to dobře. A byla ve své době jediná, která měla určitý menšinový názor a potom postupem času dokázala získat na svou stranu nejenom většinu ve své straně, ale i většinu voličů, to opakovaně. Takže volební systém, který je založen na přímé volbě, dává i šanci některým menšinovým názorům. A takže z tohoto hlediska by i pro vás poskytoval možná větší šance než dosavadní proporcionální systém. Dále je to rozdělení moci vlády a zákonodárných sborů, protože systém, který v současné době je, nerespektuje dělení moci. Dělení moci na zákonodárnou a výkonnou složku. Protože o čem se většinou hlasuje v poslanecké sněmovně, zpravidla se tam hlasuje o nějaké vládní návrhu zákona. Vládní návrh zákona je v podstatě něco, co by nemělo být, pokud by systém měl fungovat teoreticky čistě, pokud by ten systém měl mít rozdělené tyto moci. A v praxi je to tak, že vláda používá poslaneckou sněmovnu jako svoji prodlouženou ruku, což je zase něco, co porušuje princip stability a je to něco, co je potenciálně nebezpečné, něco, co může vést k extremismu, spíše než volbách nějakých minoritních názorů. Rozdělení ministerstva financí je taková specialita, o které se prakticky nemluví. Když se podíváme na ministerstvo financí, tak zjistíme, že tam je de facto úřad vlády. Nikoli z takové akademie, ale v Batenské ulici se rozhoduje o tom, co vláda bude nebo nebude dělat. Kdo dostane tolik, kdo méně. Kdo je momentálně v přízni a kdo je nepřízni. Tam je skutečné centrum moci. Takže aby to nebylo, tak by bylo zapotřebí vyčlenit speciální úřad pro přípravu státního rozpočtu a úplně separátně úřad pro výběr daní. Pak by byla separátně nějaká organizační jednotka pro správu státního majetku, kterého je stále poměrně hodně, a pro správu státního dluhu, které stále přibývá. A úplně izolovaně od všech těchto složek by potom bylo cosi na způsob finanční policie, aby z toho nebyla soukromá bezpečnostní agentura jednoho konkrétního ministra. A úplně poslední věc, myslím, že můj čas udělal, je respektování příjmů při tvorbě rozpočtu, což znamená,
znamená, že k čertu by se měl poslat to nešťastné masterské kritérium 3%, že je povoleno, když máme 2,9 a rosteme 7%, tak je to v pořádku, jak se to dělalo ještě v roce 2006 nebo 2007, ale měl by se respektovat příjmy a měl by se respektovat také hospodářský cyklus. To znamená, že když je ekonomika ve fázi růstu, tak by stát měl mít povinný přebytkový rozpočet a z toho splácet dříve nadělané dluhy. Takže dámy a pánové, děkuji vám za pozornost a tímto momentálně končím svou prezentaci. Děkuji panu Kohoutovi za jeho příspěvek. Jenom bych připomněl k těm jeho úvodním větám, že nemáme šanci ve stávajícím systému. Máme asi 35 zastupitelů, které získali svobodní, když usilovali o hlasy voličů v různých lokálních volbách, posledních komunálních volbách, kde ten systém volby je velmi podobně poměrný. Takže není to beznadějné a my se chystáme samozřejmě do sněmovny v roce 2014.